Čau, já jsem Honza Nedvěd a tohle je můj pořad, o kterým jsem nevěděl. Principem je to, že čekám na téhle pohovce na hosta, který ho neznám, a ve chvíli, kdy přijde, tak ho vyspovídám. Všechno improvizace. Kdo tady je se mnou? Super. Ahoj, hoste. Nechytal jsem ho. Seš žena? Seš blondětá žena? Seš umělecky založená žena? Jsi zpěvačka? A známe se? Jakože viděli jsme se někdy? Neviděli? My jsme se neviděli, jo? My jsme jakože úplně, já jsem, ty jsi jako neznámá, teda známá zpěvačka, kterou já jsem ještě neviděl. To začíná být zajímavý tady. Dobře, to jsem si měl vzít možná boty, já jsem si zapomněl. Tak. Můžu se podívat, prosím. Ne, víš co? Zpěvačko, zaspívej mi kousek hymny zhruba stejným hlasem jako Aleš Brychta při volbách do jako SPD, teďko jak vyhráli. No. Kde domov můj? Kde domov můj? Ty vole, hustě. Ty krabe, no tak já úplně čumem. Ty vole, to je fakt hustý hlas. Ty vole, a fakt ne. Ty nepůjdeš. Charlotte, ahoj, ráda tě poznávám. Čau, Nazdarek, já tě sleduju, já vím, že jsi. To je teda pro mě jako extrémně velký překvapení. Protože já jsem si tě zrovna nedávno normálně koukal na různý tvé rozhovory, na očku a tak. A bych si tě trošku jako nastudoval, ale ne, že by jsem tušil, že sem přijdeš, ale spíš, protože mě to fakt zajímalo. Zajímalo mě, co děláš, protože tebe sleduje na Instagramu jako obrovský množství lidí. Obrovský. No, asi jo, já nevím, já furt to tak beru, jakože si dělám věci, co mám ráda, a těch lidí je fakt jako tolik a začíná se to jako furt navyšovat a já jsem šťastná, ale furt mi to přijde přirozený, protože furt dělám to, co mě baví, a není to něco jakoby uměle vytvořeného. Jak tě napadlo dělat to, co teďko teda děláš? Jakože jsi se rozhodla na základní škole, hele, já budu hustá reperka, budu se tetovat každý týden a ještě k tomu budu kupovat levný outfity, které ale vypadají cool. Ono celkově od malička mě provázelo takový to, že jsem vždycky byla taková jiná. Byla jsem hodně jako energická. Nebo tak jako ne, že bych chtěla, ale prostě jsem taková jako byla. Takže potom i ten skok najednou do jakého toho hudebního průmyslu nebyl až takovej jako pro mě těžký, protože jsem byla zvyklá na to, že třeba lidi mě neberou, nebo prostě mají se mnou třeba problém, a prostě jsem to brala jako součást života. Totiž takhle, já tě, jakoby, co znám já, je to, že ty rapuješ. No, to už je ta druhá fáze té Charlotte. No a nikdy jsem tě právě jako neslyšel zpívat a hrozně si mě překvapila, že tady jako vedle mě najednou máš tak jako fakt citej, hrozně čistý hlas, jako to já jsem vůbec, to třeba já jsem vůbec nevěděl. Aha. Ty jako na mě působíš imidžem, Charlotte je jenom PR, nebo co to bylo? Charlotte je čistý marketing. Marketing, jo, Charlotte je jenom marketing. Tak tohle z toho jako jsem fakt nevěděl, že takhle hezky zpíváš, to je dobrý. A to je, ty o tom jako začal říkat jako víc lidí, třeba jsem to zaznamenala tak před rokem, protože prostě jsem se teď rozhodla dělat ten rap a ten zpěv jsem dala do ústraní. Já tě fakt sleduju skoro každý den na tom Instagramu, říkám si, to má zase nový outfit, teda holka. A ty jsi pro mě takový jako, ty jsi pro mě něco jako, a teď se neuráš, prosím tě, něco jako Marilyn Manson v Americe, ty jsi vlastně někdo, kdo pro mě jako kdo vlastně udává takový ten jako spíš fashion. To jsi mě vůbec neurazil, jako, protože já Marilyn Manson zrovna mám strašně ráda. Ale to nemyslím, že bys měl každý jiný. Ale to jo, ale jakože chápu tvoje přirovnání. Jak každý den mám jiný outfity, tak mám každý den i jako jinou trošku osobnost, jinak se trošku chovám. Jo, podle toho i právě přesně jaký mám outfit, tak do toho se mi utváří třeba i chování, jo. Fakt? Takže jo. A teď máš jaký chování, prosím. Ne, dneska jsem taková jako dámička. Dámička, takže tak já to budu dělat jako ty, tak já si budu teď takový dřevorobecký otázky. Každý den se cítím trošku jinak a přijde mi to skvělý, že každý den fakt člověk se může probudit do nového krásného dne a být trošku jako někým jiným, a právě mi přijde škoda, že to takhle spousta lidí nebere, spíš to bere jako překážku, a já se právě snažím tyhle ty stereotypy, které jsou zakořeněné v té společnosti, trošku rozbourávat. Ty na mě působíš tak, že třeba když se podívám na tvoje video, tak ty máš jako i vlastně dost vulgární texty, ale teď, když tady mluvíš, tak vypadáš, jak kdyby si prostě přišla ze školy, prostě spořádaná školačka, jako no tak teď si vyvoláme Charlotku, no tak já bych řekla jako věpí se to, že teda druhá světová válka vznikla v roce 15. Přesně, protože taková jsem byla, já jsem byla šprt, nebo jakoby já jsem byla rebel,
ale mě učení bavilo, takže já jsem seděla v první lavice a uměla jsem všechno, protože jsem v té škole poslouchala a nemusela jsem se pak učit doma. Takže mě jakoby spolužáci nesnášeli, protože jsem byla ten klasický člověk, co prostě dělal bordel, měl problémy, ale učitelé ho nechávali být, protože vědí, že má dobrý známky. A ukončila jsem střední školu veřejnoprávní kriminalistickou. A ty jsi policajt, jo? Jakoby. Což je vlastně úplně komický nebo absurdní vůči tomu, co dělám. Takže jako je, může být kriminalistka, je to reperka, je to zpěvačka, je to vlastně takový trendsetter, by se dalo říct. Já když se jako zase něco řeknu, že udělám, tak jakoby jdu přes mrtvou. Ty jsi takový, jako, že si jako dáváš challenges asi, viď? Že jo? Že docela ráda. Častokrát jako... jo, častokrát ráda překonávám sama sebe a hajcuju se, co vlastně jakoby zvládnu, jak fyzicky, tak psychicky. Hele, když takhle jako přijdeš třeba domů a řekneš, bude to takhle, tak boyfriend s tím nemá problém? To tak prostě máme nastavený, že on je rád, že on je 100% flegmatik, nic neřeší, takže když já prostě vymyslím ten plán, tak prostě on je rád, že nemusí nic řešit. Trošku jsem ti jako dal do pozice toho generála. Aha, ale jako je to tak, já jsem v tom stavu dominantní a nemyslím si, že je to něco špatného, že to takhle prostě ve vztazích někdy funguje a není to nic špatného. To já jsem taky rád, generále. Aha, chavu. Ale... Šarlotka se nám teď dívá na levobok, na váš pravobok, z toho důvodu, že hádejte, kdo je tady s námi ve studiu. Pojď se nám ukázat, boyfriende. Ne. Když už tě tady máme, tak pojď se nám představit, ukázat. My teda nemáme pro tebe mikrofon, ale... Oni dneska... Já jsem offline a jakoby doslova, já nemám data v telefonu, takže já jsem... Počkej, jak nemám data v telefonu, ty dáváš na Instagram každý den 18krát fotku, tak... A to je přesně, to je prostě takovej můj... Musíš dělat hotspoty, že ano? Ale ne, ale jako musíš uznat, že opravdu já to mám fakt tak nastavený, že mám, beru se od něj hotspoty jenom když potřebuju rychle něco nahodit, že vím, že to musím v tu chvíli nahodit. Jasně, jenom 8krát denně. Jinak ne, fakt přísám, jinak jsem jako na tom Instagramu ráno a večer a přes ten den se snažím fungovat bez toho internetu. Prosím tě, můžeš tady zastavit mekáče, on je tam bývá ve finále, víš, tak by to... Ale ne, tak to není sranda, já prostě potřebuju na tu práci klid a já, mě by to strašně jako usurpovalo, když by mi furt někdo psal a nutilo by mě to odpovídat v tu chvíli. Takže přijdu večer, když prostě mám celou práci hotovou a pak teprve začnu fungovat a odepisovat. Pardon, máte opravdu úplně stejný modrý oči. Jo, máme. Vy k sobě strašně pasujete, jako. To je fakt hustý. A dokonce on měl úplně stejnou barvu vlasu, ale já jsem ho barvila různě na růžovo, na fialovo a tak. A teď jsem. A měli jste stejně dlouhý vlasy? Ne, to ne. No a teď jsem mu to smavila na hnědu, takže teď má trošku tmavší hnědou, jinak měl i stejnou barvu vlasu. A počet tetování máte taky zhruba jako na stejný úrovni, nebo má někdo víc, hodně? Má víc. Tak dobře, tak kolik procent těla ti ještě zbývá? Jakože, jo, hodně. Víš, já si myslím, že teď mám třeba 20-30% max. Ještě zbývá. Ne, mám teď. Jo, takhle. Já v té pozici bych byl už skoro jako nervózní z toho, že bych si říkal, tyjo, do konce života už si můžu potetovat jenom 5 velkých tetování, kam já to dám? Když já už musím fakt přemýšlet nad tím, co tam dám. Mám zase deníček další, jiný. A tam máš napsaný. A tam mám napsaný, co všechno potřebuju. Nekecej, no, a tam máš i tetování. No napsaný, no, jaký všechny potřebuju, jaký už mám a tak. A pamatuješ si všechny? Mám stát. Kdybych ti teď ten deníček vzal, neměla bys ho, tak řekla bys mi, co máš tady vzadu, takhle na zádech potetovaný? Vzadu tam mám jenom lásku napsanou. Dobře, tak co máš tady na lítku z té strany? Ne, tady stý, ty máš tady. Ty máš tady tetování tady a tady taky, že jo? Tady mám Lady Gaga, tady mám Melanie Martinez. Dobře. Lukáši, co má Charlotte tady takhle vpravo na tom? Tady takhle, co má potetovaný tady? Jo, Skubino. Nebo něco takového. Jo, nebo ne? Lukáši! A máme problém. Máme tady první. Přitom jakoby on je fakt jediný, který jakoby 90% jeho života před ním chodím nahá a jakoby nedokáže zapamatovat, kde mám postavičky. Tady mám zlobu. Skubě tady, no. No. Kousek dál. Ale to bylo, to se trefil dobře. To tak jako aspoň ruku trefil. No tak vidíš, tak ber tak nějakou toleranci. Nebuď na ty chlapy zase tak zlá. No, ne, tak já jako jak podle sebe soudím tebe, že jak jsem přísná na sebe, tak jsem přísná i trošku. Takže ty chodíš takhle před Lukášem jako nahá 90% času a vy jste 90% času, ale asi ne doma. Právě. Ne, jako samozřejmě ty moje outfity jsou většinou dosti jako odhalené a tak. Já ti beru za slovo. Myslím 90% času doma. Takhle to upřesníme. To musí být, Lukáši, hrozný život. No, to je opravdu jako... Já bych se doma koukal furt jen z okna. To si myslím, že dělají sousedi, že koukají furt z okna. My máme přesně takovýhle okna, ale to hned naproti jakoby celý bytovce takhle. To dobře, ke mně taky, ale naštěstí tam koukají jenom rybáři, takže... No.
ale hrozně bych se chtěla naučit na kytaru, protože i na těch rapových koncertech furt dělám, že hraju na kytaru, jakoby, na basovku. Takže jakoby, už mě to nutí z toho rapu jít do toho rochu, do toho metalu a hrozně si myslím, že by to bylo cool, kdyby se naučila prostě na elektrickou prostě kytaru. Hele, mohla bys mi ukázat, když bys jako držela tu kytaru, jak by si, jako jaký by si měla pohyb toho, jakože mě by zajímalo, jestli už máš, ačkoliv na kytaru nehraješ, tak jestli už máš pohyb kytarou jako správnej, ne. Jako co budeš na tom koncertě dělat. Ne, já hlavně co mám, já mám dlouhý vlasy. Tím pádem. To jsme si všimli. Já furt házím hlavou. To je moje, jakoby, to je první rockerská záležitost. Takže by si furt házela hlavou jako do předozadu. A já prostě pak jedu takhle. Ty si nějak představuješ to, že na tu kytaru budeš hrát, jo? Já bych chtěl jenom, aby uděláme takový zatěžkávající test. Máme tady basovou kytaru, ona je docela těžká, rodiš. Představ si, že na ní hraješ. A představ si, že hlavně, že u toho ještě jako zpíváš. Ty. Je to zvládnutelný vůbec pro tebe? No tak když jsem dělala to správně. No ne, děláš to dobře, ale není to pro tebe moc těžký? Pošimrej mě na basu. Můžeš zahrát... Já neumím. Ne, já ani... Ty jsi na kytaru tady jako nikdy ještě nehrává. Ne, já to držím poprvé v ruce. Step by the ocean. Jsi už stávočky. Zpívá dobře. And I'm happy that you did. Tak pojď. Cause now I'm as free. Poznala sama sebe po třech vteřinách. Je tady někdo? Hello. Nevím kudy kam. Ležím na zaprášený cestě. A nevím kudy kam, bude tam refren, nechal se mě na hovdešti. Ale Lukáš taky chodí doma nahej? Jo, taky. Jo? Jo. Rudek se vůbec zasmá. Kdyby si chtěl napít, tak ty dvě pitička tady si můžeš koupit. Ale količku bych ti dal, količku si myslím, že máš chutnej, ne? Ne, količku tak. Tak ne. Kubíka ještě, no. Tam. Ne, tam. Kubíka si nedá. A ten je, ale tam je 12% mrkve, ten je zase zdravý. Ten přijde, už na něj přijde tak za 5 minut. To je podle mě, Charlotte bude za chvíli ve Forbesu jakože 13. nejvlivnější žena. Jestli tam to nejsem, byla jsem tam, ale byla jsem jako náhodně. Tam byla, no. Byla jsem tam jako na jakých jako příčkách. Jsem prostě pozadu, no. Jakých 67, nebo 64, nevím, něco prostě takový jako v pozadu, ale furt si říkám, tyjo, wow. Jako s tím, kdy já jsem prostě přesně začínala zpívat na diskotékách a dělat to, co mě baví, tak... Jako, no nejspíš to děláš nějak... dobře, protože to spoustu lidí zajímá, jaká ty seš, co děláš a tak, takže jsi vytvořila určitou komunitu lidí, kteří prostě za tebou jdou a to je super. Protože tam je duha, obrovská krásná duha, vidíte ji? Jsem se fakt lech, teda jako fakt, no. Jako sorry, ta duha, kde mám telefon, já sorry, se omlouvám. Sorry, ta duha, my musíme vyfotit duhu, ale pěkně, protože ona je fakt krásná. Tak jdem vyfotit duhu, pojď. Jo, ale jako, já bych fakt strašně chtěla, ale já nevím, kde mám telefon. Ježíš, ale ona je celá normálně. Ježíš, počkejte. To je ale pozor. Já budu první, kdo to bude mít na Instagramu. Ne. No já vlastně nemám data, to je pravda. No, aha, a heslo na Wi-Fi má kdo? Já. Ježiši, tak no to ale jako pardon. Ale to se na soudu a my teďka soutěžíme, kdo ji bude mít první, jestli já nebo Charlotte. Jako pardon, ale... A kdo vyhrál? Tohleto. Přiznej to, kdo vyhrál. Jako pardon, ale ona je fakt celá. Jak to máme fotit, aby tam byla celá? Blázen do duhy. Oh my gosh! Jako sorry, ale tohleto se jen tak nevidí, jako. Ne, pardon. To se nevidí, to je pravda, jakože takováhle duha asi je opravdu... Kdo má selfiečko s duhou? Počkej si! A v okna mají taky? Charlotte? V okna jsme neměli nikdy. My nejsme úplně jakoby... Uklízecí typy, ani vařící jsem... typy. No, počkej, takže nic nejíte, máte doma přesně nepořádek, tak, nebo jako... Tak. Myslí... A milujem se. Tak. Vy mě normálně začínáte bavit, jo. Takže moment. Byli jsme svědky absolutního šoku, protože z ničeho nic si Šája vzpomněla na to, že by tady, nebo viděla duhu, která už nám zmizela, ale máme ji natočenou. Na ně. Každopádně tento mladý, sympatický pár dvou... Ty jsi DJ a počkej, vyhrajete spolu nebo ne? No samozřejmě. Fakt jo. On mi hraje.
Nekecej. No tak to je hustý, takže vy spolu jezdíte i na akce, na koncert. No to je právě to, že spoustu lidí právě si myslí, nebo takhle, vždycky říkáš, ale s tím Lukasem jsem, jste furt, jako jak můžete fungovat, protože vlastně spolu i pracujem, že jo. No. Takže, ale je to tak, že já to rozděluji, já fakt, když jsme v práci, tak to nevnímám tak, jako že bych s ním trávila osobní volno, proto někdy jsem na něj taková, že ho urgu, aby si prostě to volno někdy vzal, aby jsme spolu strávili ten čas jenom my dva, bez různých pochůzek, věcí, jenom prostě pohádky a sladkosti. Koukáte se na pohádky? Jo. Fakt? No. A váš život je trošku pohádka taky, ne? Co? Ale jo, my jsme takový, prostě my jsme, já upřímně si myslím, že my jsme oba dva takový dvě postavičky jako z komiksu. Já i Lukas si myslím, že každý jsme jako trošku z jinýho, ale že jsme se potkali na půl cesty a já to ještě nevěděla, dokud jsem ho nepotkala, ale když jsem ho potkala, tak už jsem zjistila, že jsem komiksová postava. Je furt strašně zajímá, kdo u vás uklízí. Jo? Já vím, že jsem se na tom zasek trošku, já to akceptuju teďko. Ale okna prej ještě si nemila. Ne, protože já si beru na starosti jenom ten řádový jakoby úklid, aby jsme vůbec jako mohli fungovat v tom. Tak řád sester, no, jaký jako. Ne, jakože tak, aby prostě jsme mohli aby jsme jako mohli z postele dojít k ledničce, tak tam, jakoby, aby tam byla cestička, aspoň přesně, nějaká. Přesně tak. Aby to jako nepadalo na vás. Já třeba, když jsem studoval ve Spojených státech, tak jsem tam měl, já jsem byl v 17 letech na rok, a měl jsem tam nevlastní sestru, nebo nevlastní, měl jsem prostě americkou sestru. Okay. A ona měla takový nepořádek všude, že prostě v pokoji měla třeba takovýhle jako množství odpadků a všeho možného hadru. Prostě, já vím, no, ale my vůbec zase, jako nemohla, zase my odpadky nemáme, my jako odpadky, my máme právě, jak máme balkon, tak jakoby fakt odpadky. To házíte rovnou. Odpadky normálně vyhazujeme a to, ale jako oblečení je problém. Opravdu, no. Oblečení je problém, prostě ten byt je taková spací skříň. No, tak zase je to zajímavý, že jo? No tak co u nás není zajímavý? No právě. Jo, já už tomu rozumím. To se tak jako přijde domů, hned se to tak jako někam, že jo? No jasně, to se nebude uklízet přece do skříně. No to ne. To já to, ale to já nikdo, to je old school. Vadí to pak, když už nemůžeš chodit. Ale děláš nějaký Insta stories jako z domova takhle jako, když už není kudy projít, tak jo, já jsem, myslím si, že jednou, dvakrát jsem to nahazovala. Nějak jsem se s tím nechlubila, ale vždycky, když třeba natáčím Insta stories a teď si říkám, že vlastně za mnou je strašně bordel. 8 svetrů a 4 bundy, ponožky a ajaj. Cash by 8 svetrů. Aha, takže víc. Ale. A teď jsem přesně v té fázi pořadu, která mě začíná bavit. Takže já vám budu říkat Charlotovi teďko. Budete to pro mě takový pár Charlotových. Pár Charlotových, takže mi z toho káže trošku neuráží. Bo mi mu to jedno, lidi říkal, že jo. Když tak mi dá facku a já budu z něj hubu. A takže pár Charlotových má doma. No, ale zase to zavři, ne, to jako nemáme doma černochy. Já to. No, už jsme v tom podřízeném stavu nejenom Lukáš, ale i já. Já si na to teda postupně budu zvykat, ačkoliv to není mým přirozeným stavem. Ale Charlotko, děkuji, že jsi zavřela, že nám tady nebude kosa. Tak je to o tebe, je to o hlavně tebe. Mě nebude kosa, to je důležitý. Už se ukazuje. Už se ukazuje ta osobnost, co to přesně potřebujeme. Ne, to je, víš, zase jakoby jiná půl hodina, jiná Charlotte. Takže drazí, tohle byla Charlotte se svým boyfriendem Lukasem. Já vám moc krát děkuji, že jste přišli, oběma. Jo, já teda upřímně jsem taky překvapená, protože jsem nevěděla, do čeho jdu. A vlastně... No počkej, co tam vznikne ještě. To je pravda. Ale a nevěděla jsem, do čeho jdu a bylo to fakt fajn. Prokousali jsme se prvníma otázkama a fakt jsem se tady cítila dobře. Super, to jsem rád. Tak já moc krát děkuju. A vy nezapomeňte odebírat tuhle show, jak říká Honza Svoboda. No a mrkněte se na Charlotin Instagram, je fakt hustý. Čus. Ty jo, to bylo hustý. To možná, jo, na minimálně bude strašně dlouhý bonusový video. Ty jsi říkal strašně moc věcí, se kterými já se totálně stotožňuju. A já jsem si říkal hrozně dlouho, že by mě zajímalo, jaká seš, protože fakt jako jsem dlouho a nevím už ani, kde jsem mě tam jako našel. To bylo prostě bylo, co mě k tobě muselo... Před rokem. Jo? Vůbec nevěděl.